Čusat do Šivedejka a dneska tady Šivedejko z Maky. Čusík. Dneska lidi tady budeme mít trošičku něco zajímavějšího, protože dneska tady máme Really Easy Obby. A Maky už to prej jednou hrála, říkala. A Venda mě donutil to vymazat. Jo, aby jsme si to zahrali znova. Byla jsem už na konci. Lidi, víme, jak Maky má hrozně moc ráda ty obíčka, takže... Jo, a věř tomu, i když je to easy, nebo jmenuje se to easy, tak to easy není. Ale prosím tě, bude to určitě easy, já tomu věřím. No, bude prostě určitě standa zase vidět Maky, jak tady bude rageovat. Takže asi tak. Lidi, pokud se vám bavili, kolíbe, nezapomeň hodit like. A když tady bude, dejme tomu prostě... Os co vymazalo. Dej, který bude třeba řekněme 500 lajků, tak to bude úžasný a dočím nějaký další obíčko. Takže asi tak, lidi, Maky, jak se to prosím tě dělá, když to furt neustále se mizí? No, musíš prostě přejít, když to nemizí. Jo, aha, počkej, takže tudy. A ty jako na mě nečekáš. No, já čekat nemůžu, já se nemůžu zastavit, víš? A proč? No, protože teďka se na zastavit nemůžu. Kdybych se zastavila, tak jsem háji. Počkej, to takhle úplně zmizí, to je úplně hustý. To je hustý, jak to takhle mizí, hej. Že jo. Vypadá to dobře, musím říct, že jsem vybral dobrou věc, a zatím teda jako Maky, no, ještě si nerageovala, nechceš začít rageovat? Ne, víš, kdy to začne? Až budem u takových kol, který se hejbou. Vůste mi co hejbat? Jo. Ne. To vím, že jsem dělala strašně dlouho. Ne. Ale jo. Sakra, ok, checkpoint. Do prd. Už to začíná. Ne, žádný. A počkej, jak se tohoto dělá? Jo, počkej, musíme takhle potom. Aha. Takhle se to hejbe. Ano. Opa, zajímavě, musím říct teda. Jo, musím říct, že třeba tohle obíčko bylo takový jako jiný než od těch jiných a bylo to svým způsobem zajímavější. Jo, vypadá to dobře. A hlavně mi se líbí, jak to je celý šedivý, nebo takhle u mě je to celý šedivý. A když jdeš prostě na to obíčko další, na ten další stage, tak najednou... Tak se ti, tak už to máš barevný. Jo, najednou to je barevný právě, to vypadá hustě teda. To se mi celkem dost líbí. Tak. Počkej, co mi to píše, jakože šipka směrem někam jinam? Můžeš mi to vysvětlit, Maky? Jak jako šipka někam jinam? Mě to tady ukazuje nějakou šipku, ale já nevím proč. No tak to taky nevím. Já vím proč, on mi to... O to, že mě se nezapočítal checkpoint. Ale mě teďka taky ne. No, nezapočítal to, že já jsem teďka zase zpátky tady na tom. Já jsem si říkal, proč se mi to nezabarvilo. Zrovna o tom mluvíme a mě se to nezabarví. Pravda. Tak, až teď to mám. Mě se teprve teďko spustilo, že se to tady tak dokonce... aspoň víš, co máš dělat. Já to jo. Že se dokonce i točí, mě se to předtím netočilo. Wait, takhle, jasný. Maky furt na mě čeká, to je strašný. Ale protože se nechci zastavit. Jo, jasně, jen chceš být přede mnou, já to vím. Ne, tak samozřejmě, ale teď na tebe čeká. Dopr... jsem nečo měla. Jo, přijde, lítají koule. Jo. Zajímavý. To je jak ta... koukal ses na Takeshiho hrad, který dával na Primaku, tak to je přesně ono. Do prčic, to bylo kousek. Už to začíná, lidi. Tady si dokonce můžete koupit nějaký kápě, koukám, za 20% ceny, nebo co to je. Mi to tady furt nabízí. Dobrý, a jsem na konci. Super. Tak, a tohle zase jako má... Aha. Co pak? No, najednou tady co úplně vyletělo, že jo, nějaká ta plošina. Ježiš, to je tohleto. Aha. To známe z Maky z Tower of Hell. Jo. To známe moc dobře, jo, to já to znám. Nevím. já to znám. Dobrý, objev se. Vždycky nevím, jestli už to tam jsem na konci nebo ne. No jasný. Dobrý, už jsem na konci. Dobrý, už to bude ještě dobrý. Tohle šílený. Je celkem dlouhý. Koukám, no. Ale jako... Je to prostě taky, nevím, je to taky, mně se to líbí. Mně se to taky líbí. Šmara, tady přesto to přecházet. Tohle Vendo si užím. Počkej, jako co to je? Tohle si užím, tohle mi absolutně nešlo. Dobře, tak já jdu tady. Vlezu do toho. A já fakt musím přecházet takhle, jo. Jo. To si děláš legraci, to mi nešlo. Tak jo. Zatím v pohodě. Já vím, že jsem to dělala asi až na popátý.
Jako fakt. Jako fakt, protože nevím proč, ale mě vždycky ta holka vypadla. Holka vypadla. Dobře. Nevím, asi byla nějaká dementní, možná to jsem měla možná ještě v tu dobu ty křídla jsem nosila. Jo, jasně, je možné, že to se nějak bugovalo, hele, ale nechci říkat na první pokus. A ty taky. No co? Počkej, hodně tak dostane nahoru. To je výtah. Koukám, výtah. No. Husté, že? Jo. Jo, já vždycky jenom vidím tebe, jak prostě najednou... Jak letím. Jo, letíš prostě bez ničeho, to je hustý. Jiš. Najednou, Maki, kam se propadáš? Dopryč. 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 Tak, přeskočím. Co teďko? Ježiš. Tohleto. Kolotoč. Ne, tady jenom prostě čekáš, než prostě dojedeš dolů. Ale si mám to, že na tom konci, tak nás tam furt zabíjela nějaká holka. Fakt. A nemohli jsme se prostě dostat na konec. Tak třeba to večku budeš mít v pohodě, hele. Jo, snad jo. Tady, až dojedeš kolotoč, tak to bude v cajku. Boha, kolotoč. Tak, přeskoč. Checkpoint, prachy další, díky. Živost to zmenšuje. Ja, počkej. Klidu. No ne, já jsem nervák, to víš sama moc dobře. Ano, vím. Dobrý. Do prčic, ono se tokrát zkrátilo přede mnou. Dobrý, já jsem dole, já jsem dál než Maki. Je, ty musíš přes auta. Jako vážně, Maki? No asi jo. Dobrý. Jo, ty jsi dole už, ne? No, tady jsou ty auta. Jo, jo, jo. Já na tebe počkám, musíš počkáme přes... na Maki a uvidíme, jak Maki to, jak Maki... bude se vyhybat autům, bude sranda. Ha, jsem tu. Teďko je tady. A už jedou auta, aby ji přijeli. A jej, já nevidím ty auta, to je v háji. Cajku. Aaaa, dobrý. Dobře, je celkem škoda, abych se přiznal, že teda... Počkej, takhle, žlut, bílá. Celkem v pohodě. Počkej, co? On tam ten blok jakoby není, nebo je? Jako není. Jak to, že není? Dopr... Maki už začíná trošičku chytat rapla, protože kouká jsem teďka dělal tam nějaký takovýhle posunky. Zajímavé. Dobré. Tak, super. Teďko bílá. Ještě je otrava, jak je to pomalý. Jakože jo, no, ale zase musíš prostě počkat. Nemohl by to být nějaký rychlejší? Ne. Prosím. Dobroš, ještě poslední a mám to. Super, tak. Ježičku, tady teďka ty... se nezastavuj. No, tady ty pláty. Dobrý, nezastavuju se, to je v cajku. Tak super. To je easy. A jsem na konci. Všechno nemůže být easy. Ale jo, toto je, Maki. Ale. Venla spadnul. Ano, spadnul jsem. Jak to, že jsi spadnul? Já nevím. Prostě náhoda, víš. Prostě jsi spadl. Ale! Já prostě to chci přeskočit rychlejc, víš? Jo, jasný, počkej, já si musím pak počkat na tohle, to jak uděláš. Já prostě chci skákat rychlejc, než čekám to dá. Čekám na tebe. Dobré, počkej, já už jsem. Cajk. Co je na tom tak těžkýho? Maki. Co je tak těžký, jo? A všiml jsi, že když dlouho jdeš, tak ti to mizí? Ha, ani ne. Ježiši. Počkej, co? Se to zmenšuje. No a když na tom dlouho stojíš? Teď se to zmenšovalo, no. Tak to je na prd teda. Takže budu skákat. Hezky, v klidu. Jo, přesně tak. Hezky, v klídku. Dobrý. Tohle je debilita. Jo, takže spadneš? Až to uvidíš. Aha, on se otáčí takhle, jo? Ano. A musíš Ježiš. Prostě vychytat ten nejlepší moment. Tak to jsem prosrala s prominutím. Tak to je retardovaný. Počkej, já, no tak nejlepší moment, jak říkáš, to jako já tady budu čekat ještě půl roku. To než mě se to otočí, jo, Ježišmarja. No. Tady nechci, to je ta druhá strana. Možná to dáme teďko, jo? Počkejte, jo? Teďka se tam schválně k tomu dostanem. Jsi přímo za mnou. No, jsem na tebe neměla čekat. Jsem vedle tebe.
Jsem vedle tebe. Ale dobrý, to bych mohl přeskočit, no brož. Je, ahoj, já jsem na tobě. Ne. Jasně, to je něco podobného, jak tam byly předtím ty krystaly. Jasný. To je celkem v pohodě, si myslím. Ježiš, neříkej furt, že je všechno v pohodě. A tak jako prostě pro mě jo, já už jsem jako, ale jako ostřílený veterán jako. Ty už bys měla být taky veteránka. No to teda nejsem. No zrovna v tomhle tom obíčku bys měla být. Ale o to nejde, že už to hraju po druhý. Ale. Dobrý, to jsem vyhnout. Nevíš, kolik to má vůbec těch stagí? 31 myslím. Jo, 31? Takže málo celkem. Já jsem si myslel, že chtějí bude víc. Co? Já jsem se vážně rozpadnul? Vypadá to, že jo. Zase jsem se rozpadnul. Je, tohle se ti bude líbit, Vendo. Ne, takže tam jsou nějaký tenoučký... Ne. ...blbosti, já už to úplně vidím. Do prd... Čic. Dobře. Ani jsem se toho nedotk. Až tak? Můžete mi to jako vysvětlit. Že no jako... samozřejmě stačí říct. Prostě seš vůl. Cože? Ne, samozřejmě, že ne. Maki, já se toho nedotýkám a ono mě to zabije. Můžete mi vysvětlit, proč? Jo, já už jsem jako v takové fázi, kde je tady laser. Takže čekám na tebe. Už mi to nenabízí skip? Ne, tak to nedělej. Proč ale? Ona mě to zabila. Maki, můžeš mi to vysvětlit, tohle fakt není normální. Já na tebe budu koukat. Tak nebudu. Takhle. Jo, tady seš, už tě vidím. Projdu. Pojď teďka vyskočit a vyskoč. Super. Dobrý. Tohle se ti bude líbit. Ne. A dobrý, tě v pohodě. Jo, krása. Dobrý, kam máš? Dej sem. Checkpoint. Super. Lasery. Do prčic, vážně mě to hned zabilo jako první. To není moc dobrý, ale mám to. Super. Je, ty jsme na konci. Ano. OK. A jsem si myslel, že to ještě něco jako bude ne, něco. Ne. To je docela škoda. A dobrý, počkáme teda na Maki, jak se jí to teda bude líbit. Dá, líbit, jak se jí to bude dařit. Santu. Dobrý. Paráda. Máš tady piano. Pojď sem, hele, Maki, co to je? To je... výstřel. Katapult. No jasný. Hold down the red button. Jasně, počkej, to já to mám... Nevystřelilo. Já to mám držet co nejvíc, Maki, drž to co nejdíl. A co, co nejdíl, až to bude zelená. Počkej, kde je zelená? Mně to neukazuje nic. Mně to vystřelilo až někam do hajzlu. Mně to nic neukazovalo. Nevadí. Jo, ty taky. Počkej, už jo. Počkej, už to chápu. Jo? Jo, počkej, ještě jednou. OK. Ještě jednou. Počkáme na to, až Maki se bude toho vystřelená. Jenom Maki zmizela. Dobře. Divný. Nicméně lidi, tady to dneska ukončím, doufám, že se vám vedej klip, pokud to like a my se uvidíme ještě když tak s někdy jindy zase s Maki u dalšího obíčka. Tak jo, mějte se zatím. Čus. Čus.